Filip Turek teďka zkoušel patičkou najít svoje spoluhráče, ale úplně mu to nevyšlo podle jeho představ. Martin Štrba tak pánem zabránil další útočné akci, ale Pavel Tobiáš zůstává v útoku. Jaromír Plocek vyzkoušel pozornost Petra Snajdera, ten byl ale na svém místě. A tady už je pravá obrana hokejového výboru, která je skutečně velmi zajímavá. Spolupracuje tam totiž z pozice pravého beka Luboš Rob, starší, a většinou tedy přihrává svému synovi Luboši Robovi, který operuje na pravé straně zálohy. Tak to bylo.